Pozor na to, ani krok za ním, Ondro. Dobrý. Dotáhni, dotáhni, nečekej, dotáhni. Tatami 2, zvítězil Herian Bohuslav na Ipon a nastoupí Ramík Vojtě, Lederer Matěj, připraví se Varmuštový Lapiš Marek a tatami 1, zvítězil Nikeš Martin na Ipon, nastoupí Tománek Jan, vybíral Ondřej, připraví se Grišo Adam, Pobědnický Marek. Tatami 3, zvítězil Machala Ondřej na Ipon a nastoupí starší